Vítám vás u dalšího videa a dneska si popovídáme o tom, proč je RTX karta nejlepší na streamování. První bod, který určitě musím zmínit, je právě encoder NVMe, který je v RTX kartách a díky tomu vám stream nebo enkodování streamu nebude žrát žádnej nebo prakticky nulovej výkon. Pokud byste si tenhle ten encoder chtěli nastavit v OBSku, tak není nic jednoduššího než kliknout na nastavení, kliknout na output a zde vyberete encoder NVIDIA NVENCE H264 NU. Myslete na to, že v závorce musí být NU. Dále si můžete ještě nastavit preset na max performance, low latency anebo max quality například. Já osobně používám max performance, protože to vůbec nic skoro nežere a můžu v klidu hrát i RTX hry. Profile necháme na high, Psycho Visual Tuning necháme zaplý a max B frames necháme 2. Co vlastně dělá Psycho Visual Tuning je, že optimalizuje bitrate na lepší kvalitu obrazu. Musíte jenom počítat s tím, že pokud se v obrazu děje něco hodně náročného, tak je dost možný, že to bude o malinko víc brát výkon vaší grafické karty. Ale takhle jednoduše se zapne encoder na RTX kartě. Stejné nastavení funguje i v ostatních programech, jako je například XSplit. Já osobně tohleto používám už od karty RTX 2060, kterou jsem měl předtím, i 2080 a nikdy jsem se nepotkal s tím, že by mi nějaká hra neběžela na nejvyšší detaily. Vždycky, když něco streamu nebo hraju, tak já ještě streamuju na rozlišení 1440p a můžu v klídku hrát i se zapnutým ray tracingem, což je absolutně výborný a díky tomuhle nepotřebuju dual PC setup. RTX karta zvládne naprosto všechno. Další věc, co stojí za zmínku, tak do OBSka jsou přímo zakomponované věci o NVIDIA, jako je redukce šumu přes RTX Voice. Stačí jenom najet na váš mikrofon, kliknout na filtry, kliknout na plus a přidat Noise Suppression. A zde už pouze vyberete NVIDIA Noise Removal. A teď to bude odstraňovat veškerý šum, i když zapnete vysavač. Test s odstraněním šumu si ukážeme za malý okamžik, protože ještě NVIDIA nabízí aplikaci, která se jmenuje NVIDIA Broadcast, kde můžete dělat ještě zajímavější věci, jako je odstranění pozadí, rozmazání vašeho pozadí na webkameře, odstranění šumu webkamery a právě i odstranění šumu z mikrofonu, pokud byste to nechtěli dělat přímo přes OBS. A tu aplikaci si teďkonc ukážeme. Abyste něco viděli, tak vám to malinko přiblížím. Tak a teď už vidíte aplikaci pořádně. Zde můžete vidět, že mám vybraný Camlink, protože já používám normálně zrcadlovku, ale zde vyberete vaši webkameru. Dále hned pod tím vyberete rozlišení vaší webkamery a samozřejmě vyberte to nejvyšší, co můžete. A zde už potom dole máme efekty, které můžeme vyzkoušet. První věc, kterou tady máme rovnou zaplou, tak je background blur, což znamená, že nám to odstraní nebo rozostří pozadí za náma. Pokud to zapneme, tak hned uvidíte, jak to vypadá. Bum, a je to malinko rozostřený, protože to máme nastavený tak na čtvrtku. Když to dáme na maximum, tak se to rozostří hodně. Já vám ukážu hned, jak to vypadá velké. Takhle nějak vypadá rozostření pozadí na nejvyšší možné nastavení. Pokud to nastavíme třeba na čtvrtku, tak už to vypadá více uvěřitelně, nejsou tady moc vidět ani artefakty a dá se to hodně dobře použít právě na streamování. Máme zde ještě na výběr performance a quality. Samozřejmě, pokud vybereme quality, tak trošičku víc výkonu to bude žrát, a když vybereme performance, tak tam malinko víc budou vidět ty artefakty, ale zase nežere to tolik výkonu. Dále v aplikaci máme například odstranění pozadí, což můžete využívat s tím, že jako byste měli green screen nebo zelený plátno. Ale vy doma zelený plátno nemáte, tak vyberete právě background removal a můžete vidět, že to odstraní pozadí za váma a máte to normálně na hry jako dělaný. Takhle to vypadá na quality, když to dáme na performance, tak ty artefakty jsou mnohem víc znatelný, ale pokud dáme quality a ukážu vám to ve velkém okně, tak uvidíte, že to vůbec není problém. Pokud byste to používali normálně na streamu, tak asi nějak takhle by to vypadalo. Můžete vidět pár artefaktů, je to o tom, že já za sebou mám hodně tmy a ten program to nedokáže pořádně odstranit. Kdybyste si rozsvítili celý pokoj fakt jako pořádně a měli normálně rozsvíceno, tak tenhle problém mít nebudete. Teď jsem v pokoji rozsvítil a není to tak znatelný. Myslím si, že tohle je docela použitelný, pokud nechcete utrácet peníze za velký zelený plátno. Tak tohle je docela OK. Další efekt, který v aplikaci máme, tak je video noise removal a to je, že to odstraní nějaký šum, pokud máte na webkameře. Já tady žádný šum teďkonc nemám, takže úplně vám to neukážu. A poslední efekt, který v aplikaci máme, tak je autoframe a znamená to, že se kamerka trošku přiblíží a bude to sledovat vaší hlavu. Pokud se nějak budete hejbat, tak se to bude hejbat
za váma. Je to docela cool funkce, v nějakých věcích se to docela hodí. Pokud to otevřeme ve velkém, tak to vypadá asi nějak takhle. Kamera nás sleduje, můžeme to i víc zoomnout. Pokud to zoomneme hodně, tak to vypadá takhle. Ale stále nás aplikace sleduje a nikdy nevyjdeme ze záběru. Takže pokud jste nějak limitovaní velikostí vašeho pokoje, tak nějak takhle to asi funguje. Je to docela fajn. A samozřejmě další funkce v té aplikaci je právě odstranění šumu pomocí NVIDIA. Hned vám ukážu, jak nějak cca to funguje. Dobrý den, tohle je test mikrofonu bez žádného šumu v pozadí. Takhle zní mikrofon normálně. Půjdu zapnout vysavač a zkusíme to znova. Tohle je test mikrofonu s vysavačem v pozadí. A pokud zapneme noise removal, tak to zní asi nějak takhle. Tohle je test mikrofonu s vysavačem v pozadí. To je docela úctihodné. Ještě jednou to otestujeme pořádně na blízko, abyste mi věřili, že to opravdu takhle funguje, a pustíme si ten záznam, jak to zní s tím vysavačem. A pokud zapneme noise removal, tak se podržte, zní to asi nějak takhle. Myslím si, že tohle je docela dost dobrá funkce. A tohle všechno můžete používat, pokud máte kartu RTX a streamujete, nebo to můžete použít třeba na videokonference, pokud jste učitel, businessman a tak dál. Tyhle ty vychytávky můžete použít v programech, jako je OBS, Skype, Zoom, Discord, XSplit, ve všem, co používá vaši webkameru, tak právě NVIDIA Broadcast nebo váš mikrofon můžete využít a můžete také využít právě všechny tyhle ty funkce. Napište mi do komentářů, co si o tomhle myslíte, jestli už jste všechno tohle testovali, nebo jestli to chcete testovat, nebo co si o tom myslíte, pokud jste to testovali. A tohle je za mě asi všechno. Za mě jsou to výborné vychytávky, které můžou strašně lidem pomoct, pokud nemají tak kvalitní techniku, tak právě tohle je ta volba pro ně, abyste nemuseli utrácet další peníze za nějakou techniku a mohli využít RTX kartu, pokud ji máte například v notebooku nebo ve stolním počítači. Za mě je tohle naprosto skvělý. Tohle je za mě všechno. My se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Díky NVIDIA za to, že tahle aplikace vznikla, že jsem já mohl natočit tohle video, a uvidíme se příště. Zatím čego.